Takže, čaute, čaute lidi, já jsem Smith a vítám vás u dnešního videa a dneska se podíváme na hru Payday 2 a dáme si misi Safe House Raid. Tudíž budeme tady bránit náš Safe House po určitou dobu, kde na nás půjdou wavky zmrtských policajtů, dokud to neubráníme a budeme mít teda hotovo. Čekáme teda, máme tady nějaký random 3 lidi. Já jsem se nějak nesnažil hledat někoho, kdo by s náma na tohle mohl jít. Tak jdem na to. Takže v podstatě tahle mise spočívá v tom, že tady pánové policajti chtějí ukrást vaše zlato a vy v tom jako čekáme. A se jim v tom snažíte zabránit, vaše penízky vám chtějí ukrást, váš kokain. Tak jdem na to. No to mi teda tady, jasný. Tak. To má tady luk, super. Ale kdyby tady v tom stalo jsou nějaké penízky. Čekajte. Rychle naberem peníze. Ojojoj. Hodně peněz. Hodně. Bereme to všechno. A. O, tady ještě odlítla. Sedí mi tam, necháme tu bráně, aby tady svinsky tady. Budeme. O. Bacha. Oj. Fuse. Dobrý fuse. Dobrý, mrtvý. Ojojoj, už nám tady, jak si se snaží dostat dovnitř, ale... Hele, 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 hele. Tam je to nějaký divoký nahoře. Jak to tam, o kurva, vejde ten obrněj čurák, ne! Ne! Chcí mě ty tlusty, petfaku. Ty vole. Jsou dva skurvení fakři. Zbet. Ty vole. Už mu pomáhaj. Dobrý. Jeden fedfak dole. To mě posem. A kurva. Au. Druhý dole. Máte někdo lékárničku, ne? Tak se aspoň zvu náboje. Jako nevím, co tady ty hoši dělají, jo, ale... Kurva, nedějte se do fleše, to je základní rada. Ale když to hrajeme vedou, ale to nejde, tu obtížnost zvládáme, ale tady jako... No. Oj, oj, oj. Ty vole. Dobrý. Dochází nám jaksi. Haka. Štěstí máme dobrý armor, takže... Je to úplně po... A další petfak. Oj, oj, oj. A kurva. Dobrý, to pitáme to dole. Co tady? Dobrý. A nemám moc hápek na to, abych ho zvednul, ale... Hej kámo, chraň to za mnou, nebo chcípnem! Kurva, nemám na... nemám přebyto. Hej, to začíná být docela drsný. Kdyby tady někdo položil lékárničku, bych byl šťastnej. Dobrý, pojď fakt dole. A teprve první vejva. Kurva, ty vole, to ta obtížnost je závislá na počtu hráčů, že jestli jo, tak to je na kokot. Joši, braňte to trošku, ne? Co myslíš?
Kurva, hoši! Co takhle jim něco dělat? Ten fakt jde dolů, ok. Ty vole, tady ty... Oh. Tady těch fatfucků je fakt tady hodně. Ale... Taser. Dobrý. Vole, ty hoši tady jako fakt dosi chcípaj. Já ho zvednu. Když mě budete trošku krejt. Ok, tak ne. Kdo zvednu za nás? Ty vole. Ty vole! Už jsme to museli po granáta, že nám tam jich jako... Tam jich jako ty vole. Tam jich je jakože fakt hodně. Kurva mať! Aby tohle video nebylo delší, než jsem chtěla, aby jsme to teda vůbec zvládli, když tak vidím. Tady tu wave jsme docela dostali. A lepšit by se to nemělo. Vezmeme ammo. Aha. Naše poslední oka. Oh shit! Kurva! Dobrý, myslím, že první wave je úspěšně za náma. Tak, šupte další. Co děláš? No a kde máme další? Šup! Došly mi ale nápoje, jako. Kdybyste jako něco plentovali občas, to by to fakt fajn. Wow. Už je to tady. Hej, ale. Jsi ze strany, pozdrav, postřílej. Nice. Hej, kámo. Nerej stejné Robina Hooda, hraj něco. Kurva. Jsem zvědavý, jestli to zvládneme, no. Ale mi tady nepřijou moc dobří na to, jaký jsou rank. Kurva. Musíte trošku ušetřit. Ty nábojíčky, dává tam ty hlavičky. Dole. Kurva hoši. Jo, tady už máme medika. Ok. Ale pohodě, pohodě. Dokud tě držíme jakž takž dole, dá se to. Co tam je? Nějaká schopnost. Kurva. Je dole, jo. Jo. Neviděl by se mi nápoje, hoši, jo, já... Chápu, že to je tady trošku kritičtější na nápoje, ale... Kurva. Nabal nějaké. Kurva, jich tam zase je! A kurva. Zvedne mě někdo, pánové? Díky. Nezabijte toho, fuse. Ty vole... Ty lidi, kurva! Přebijeme.
Někdo někoho tazuje. Nemáš toho tazera. Hezký, no. Šikovný. A... prdele. Tady je fat fuck. Minus. Já ho zvednu, fotka. Držte se chvilku, hoši, no tak. Kurva, oh. Ty vole, tady to je fakt špatný. Kurva. Skurva, je to fakt. Ajajaj. Dobrý, já tě kraju. Ty vole, ale tady to je fakt špatný. Kurva, necítej to dosti. Ajajaj. Prdele, to tady střílim do toho. Potřeba bychom vyměnit toho týpka pak, když tak. To je to fakt fajn. To tady vypadá, jo, taser, chápu. Pum, pum, pum. Ej, vole. Takže to tady přebijeme shotgunu. Tak obtížný to není, hoši, tohle bychom měli zvládnout. Dobrý. Hands up! Ale by tam potřeba někoho zatknout, no jako. Jo, my potřebujeme vyměnit, no ale... to je docela pravda. A jako budu konkrétně, já nemám návu, on tady položil ten medic. Ale já nemám návu. Kurva, to nevím teda, jak chcete teď zvládnout tohle. Ve třech. Nějaké nápoje popereme ještě. No, zbývá nám teda jako poslední round, poslední wave, tak uvidíme, jestli přežijeme. Jestli ne, tak tohle video bude jaksi neúspěšný. No. Uvidíme. Potřeba náboj, aby tady ten typek. A kurva. A kurva. Vidí ho. Dobrý, my jsme ho vyměnili. A kurva. Dobrý, jsme všichni. To je základ. S tím můžeme... A kurva. Jo, nám jak sundat. Jmenu jeden náboj. Prdele, to je ten fat fuck. Dobrý. Aby šla. Já už nemám teda náboje. Teda granáty. Oh. Kurva. Oh, on je down.
kurva, jak se k němu chcete dostat, eh? Amo. Super. Musím se k němu dostat, roši, ale. Jo, ti pivé se šerefta, tady mu nepomůžeš takhle. Dobrý. Je nahoře, že? Jo. Dobrý. Tady ta shotguna vůbec není špatná na tady na ty malé prostory. Hej, kámo. Kurva. Hej, hej, hoš. Thanks. Hoši. Rozmrdejte mu tu trošku. A děkuju. Jsem už nahoře. Kde je zase dole? Aha, on je ale dole, jako i celkově dole. Já nemám jak zvednout. Jo, máme zatčenýho zase. Tyhle, ale tady to začíná být dost drsné. Kurva, ne! A kurva. Debil. Oh, to bylo. Hovno. Ty vole. Kurva, tady to potřeba malé osvobodit. Můžeme si dovolit dalšího down. Potřebuji help trošku. Dobrý help. Tak, já ho zvednu. Dobrý. Ty nikam nejdeš, kámo. To je zmrt. My jsme všichni down. Ajojoj, a jsme ryb. Jap, konec této mise. Kurva, mať! Jo? Takže... Jo. Super, no, takže... Bohužel, tenhle dev jsme nezvládli, tenhle raid house. Každopádně, pokud se vám video o Spade líbilo, nezapomeňte dát like, můžeme z toho Spade natočit víc. Ano, chci do hlavního menu. Pokud nemáte Spade, máte o nich zájem, tak myslím, že teď je konce ve slevě za 5 euro, takže stačí si ho koupit, na vám dolů odkaz, tak se ještě tak podívejte. A já se s váma budu těšit do dalšího videa, ať je to Spade nebo zase z něčeho jiného, takže mějte se zatím hezky a čus!